Ahoj, já vítám u mého dalšího videa. A v dnešním videu se podíváme opět na další aktualizaci operačního systému iOS. Konkrétně to bude nyní na verzi 8.1.2. Takže se samozřejmě jedná o další malý update, který opravuje především nějaké chyby a řeší různé problémy, které se naskytly při aktivním používání té, těch starších verzí. Takže souhlasíme s ličničními podmínkami. Samozřejmě nesmíme zapomenout ani na restart. A poté již na ty dvě známé načítací lišty. Tohle opravdu zase je pouze aktualizace, která opravuje některé chyby a prakticky nepřidává žádné nové funkce, co jsem tak koukal tak řeší problémy s hovory, že něco, něco bylo, co jsem tak co jsem tak, četl, tak byl nějaký problém s, s vyzváněním, takže to by v téhle aktualizaci mělo být opraveno. Nicméně já jsem se s žádným takovým problémem nesetkal, takže to možná je to možná je u těch novějších modelů problém u iPhone 6 a 6 Plus. Každopádně já osobně jak, jsem teda, jak říkám, tak jsem se s tímhle problémem nesetkal. A už se nám aktualizace instaluje. Za malý moment se nám začnou optimalizovat aplikace a budeme se moci podívat na nejnovější verzi operačního systému iOS. Aktualizace se nám blíží do konce. Už máme skoro nainstalováno, takže ještě pár vteřin. A je to tady. Já samozřejmě zadám PIN. A jsme tam. Ještě samozřejmě jako u každé aktualizace musíme počkat chvíli na vyhledání sítě. To bude chvilku trvat. Ale my už se samozřejmě v klidu můžeme podívat do nastavení aktualizace softwaru. Můžete si všimnout iOS 8.1.2 a v informacích potom kódové označení 12b44.0. Jinak opravdu, co se týče optimalizace, tak by to mělo být všechno při starém. Ten klasický lag úvodní. Je tu s novými klávesnicemi třetích stran opět. Kdy chvilku ta klávesnice trvá načíst, ale vidíte, že všechno běží krásně plynule, nikdy žádný problém. Takže tohle by bylo takovéhle krátké video na miniaturní aktualizaci na iOS 8.1.2. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like a já se na vás budu těšit u nějakého mého dalšího videa. Mějte se zatím krásně a ahoj!